Okoun říční. V mládí žije v hejnech, ve stáří samotářským životem. Pořád je to ale jedna z našich nejchytřejších sladkovodních ryb. Dobře si uvědomuje, že se kdykoliv může stát kořistí větších ryb. Pokud skříží se tuštice, ví, že před tlamou plných ostrých zubů není bezpečno. A proto raději bez jakýchkoliv prudkých pohybů predátora obeplave a v tichosti vyklidí pole. Zrychlený pohyby okounova jistá smrt. Okoun je masožravé s vynikajícím čichem a neobvyklou strategií v opatřování si potravy. Čím větší, starší okoun je, tím více se v něm probouzí lovecký instinkt a žádná drobná rybka si před ním nemůže být jistá životem. Pořád si ale zpestřuje jídelníček o hmyz ve všech stádiích vývoje. Stačil pouze jednoduchý pokus, rozhodil jsem pár granulí do vody a pozoroval jsem okouny, jak okamžitě následovaly větší ryby, hlavně kapry. Na ty se ale nelepily tak, jak to dělají v moři třeba štítovci se žraloky. Oni dobře vědí, že kapři, opojení pachem potravy, začnou rodit ve dně svými čumáky a začnou filtrovat dno. Vířením sedimentů občas kapři vyplaší ze dna drobný hmyz, jako jsou patentky, blešivci a další hmyz a právě na to okouni pozorně čekají a bez většího úsilí tak nasytí svá hladová bříška. Jde tedy o naprosto nečekaný objev chování tak známých ryb, jako jsou okouni říční. A tak, až půjdete na okouny, krmítko na kapry a žížela je zaručený úspěch. Po zbytek videa se můžete kochat vychytralostí těchto krásných pruhovaných lovců. Přeji hodně štěstí jak při rybolovu, tak třeba jen při prozorování těchto nádherných ryb.